Tak, milé dámy, vím, že jsme všechny jedinečné a svým způsobem krásné a na rozdíl od mužů nestárneme, ale zrajeme. Ale také vím, že máme všechny jednu společnou věc a to je to, že nemáme rádi vrásky. A já vám dnes chci ukázat jeden naprosto revoluční výrobek firmy Artistry. Skládá se ze dvou lahviček. Tou první je kyselina hyaluronová a tou druhou je 100% vitamin C z našich farem Nutrilite. Tyto dva výrobky samozřejmě se smíchají, ale to vám za chvilinku ukážeme. Ale hlavně dokáží naprosto revitalizovat vaše jemné, ale i mimické vrásky. Takže pojďme se podívat na to, jak to funguje. Co je ukrytá kyselina hyaluronová. Očroubujeme kapátko a v tomto vršku je ukrytý 100% vitamin C z aceroli cherry s farem Nutrilite. Vršek namontujeme a zmáčkneme tak, aby se obsah vysypal přímo do lahvičky. Tohle je ten 100% vitamin C. Teď je potřeba ten obsah rozmíchat. To znamená, že začneme třepat. Třepeme dostatečně dlouho. Jsme rozmíchali, protřepali, ty dvě složky se krásně spojily. A teď zase zpětně odšroubujete víčko. Já vám ukážu, jak to vypadá. Takhle vlastně v tom víčku byl ukrytý ten vitamin C, 100% koncentrát vitaminu C z aceroli cherry. A vy si zpětně namontujete, našroubujete kapátko, které vám potom usnadní používání výrobku. Jak už jsem říkala, v té lahvičce je kyselina hyaluronová, která vám inovuje a vlastně revitalizuje pleť a tím pádem se vám pleť vypíná a mizí vrásky. A vitamin C, 100% vitamin C, jako silný antioxidant, který chrání vaše buňky. A jak to vlastně funguje, bych vám teď ráda ukázala tady na jablíčku, které tady mám připravené. Takže vezmeme kapičku toho produktu. Naneseme tady na jablíčko. Uvidíme, co nám to udělá. Jak vlastně funguje ochrana buňky, antioxidační efekt tohoto výrobku. Takže přesně takhle vypadá antioxidační efekt a ochrana buňky, jakou dokáže náš nový inovativní produkt Artistry z řady intenzivní péče o pleť. Tenhle výrobek je určen na měsíční kůru a jak už jsme se bavili, obsahuje kyselinu hyaluronovou, která je dvojí, jedna působí do hloubky a jedna na povrchu pleti. A 100% vitamin C s Nutrilite farem z třešinky acerola cherries. A celý tento výrobek umí nádherným způsobem redukovat a vyhladit mimické vrásky. Takže milé dámy, já se velmi těším na naše společné testování tohoto výrobku a samozřejmě vy můžete zažehlit naší galvanickou žehličkou Dermasonic. Mějte se krásně, přeji vám krásné slunečné dny.